Bakterie jsou nejrychleji se rozmnožující organismy na Zemi. Vysvětlíme si dělení jediné bakteriální buňky, což je prakticky její zdvojnásobení. Nejprve dojde ke zdvojení DNA. Poté následuje zvětšení mateřské buňky, syntetizují se enzymy a připravuje se přepážení mateřské buňky na dvě dceřiné. Než k tomu dojde, musí se rozestoupit obsah mateřské buňky na dvě části, poblíž rozdělených částí DNA. Toto dělení je velmi rychlé a trvá za ideálních podmínek asi 30 minut. Při této rychlosti se za ideální teploty 37 stupňů Celsia z jedné buňky za 24 hodin teoreticky vyvine 281 bilionů nových buněk. Matematicky se to dá vyjádřit vztahem 2 na 48 rovná se 2,81 krát 10 na 14 bakteriálních buněk. Dělení bakterií je prakticky nekončící replikace DNA.